Vozech tanku T-72 se skládá z pohybového ústrojí a závěsného ústrojí. Pohybové ústrojí slouží k přeměně otáčivého pohybu hnacích kol na přímočarý pohyb tanku. Závěsné ústrojí tlumí nárazy, údery a kmity korby při pohybu tanku v nerovném terénu a při překonávání překážek. Konstrukce podvozku má klíčový význam pro plavnost jízdy a tím ovlivňuje i rychlost tanku a průchodivost terénu. Závěsné ústrojí je nezávislé a je vybaveno skrutními tyčemi a soustavou vahadel. Skládá se ze závěsu, kapalinových tlumičů a z omezovačů zdvihu. Závěs má skrutnou tyč a sestavu vahadla. Kapalinové tlumiče jsou namontovány na prvním, druhém a šestém závěsu. Ke korbě jsou přivařeny omezovače zdvihů prvních, druhých a šestých závěsů, které omezují úhel natočení skrutních tyčí. Na tank jsou montovány kolejové pásy s kovopryžovým spojem. Kolejový pás s kovopryžovým spojem má 96 článků s krátkou roztečí, cévový záběr a stejný počet čepů. Je dovoleno rovněž využití kolejových pásů z tanku T-54 a T-55 s tím, že počet článků se musí zvýšit na 97 kusů. Při použití kolejových pasů s celokovovým spojem je nutná montáž jiných ozubených hnacích kol. Hnací kolo slouží k přenosu momentu síly od převodného ústrojí ke kolejovému pásu. Skládá se z disku hnacího kola a dvou ozubených věnců, které se upevňují k přírubám disku šrouby a maticemi. Matice se pojišťují speciálními pojistnými podložkami. K disku hnacího kola je přivařen omezovací kotouč, který zabraňuje spadnutí kolejového pásu. Ze strany konečného převodu je k disku hnacího kola přivařen kroužek labirintového těsnění a druhý přišroubován ke skříni konečného převodu. Na hnací kolo se mohou montovat věnce jak pro kolejové pásy s kovopryžovým spojem, tak pro pásy s celokovovým spojem. Na každém boku tanku je namontováno 6 pojezdových kol. Vzhledem k nesouoslému rozmístění skrutných tyčí jsou pojezdová kola na pravém boku posunuta o 112 mm vzad oproti kolům na levém boku. Pojezdové kolo je dvojité s vnějšími pryžovými obručemi. Pojezdové kolo je uloženo na čepu vahadla na ložiskách. Má dva disky nalisované na náboji a stažené šrouby s maticemi.
ochraně hliníkových disků před opotřebením vodícími ozuby článků jsou na disku narysovány ocelové nákružky. Náboj pojezdového kola je utěsněn líkem labirintového těsnění a dvojitým kryžovým kroužkem. Z vnější strany je náboj kola zakryt krytkou. Přední pojezdová kola nejsou vzájemně zaměnitelná s ostatními a mají pro rozlišení na vnějším disku kola značku Predok. Záměna je možná jen jako nouzové řešení. Nosné kladky jsou určeny k podpírání horní větve kolejového pásu a omezení jeho průběsu. Na tanku je namontováno 6 nosných kladek, po 3 na každé straně. Nosná kladka má vnitřní tlumení. Skládá se z náboje s nalisovanou obručí a ocelovým věncem, konzoly a těsnícího víka. Náboj je nalisován na konzole na 3 ložiskách upevněných maticí. Nosné kladky jsou vzájemně zaměnitelné. Vodící kola jsou umístěna v přední části korby a jsou určena k vedení kolejového pásu a spolu s napínacím zařízením k napínání kolejového pásu. Vodící kolo je ocelové a je svařeno ze 2 odlévaných disků. Je namontováno na čep výstředníku na 2řadém válečkovém ložisku. Napínací zařízení kolejových pásů je jednošnekové s globoidním ozubením. Šnekové soukolí je bezprostředně namáháno silami, které působí na napínací kolo. Napínací zařízení se skládá z výstředníku, šnekového kola a šneku s globoidním ozubením. Šnekové kolo je na drážkách výstředníku. Výstředník je uložen na 2 podpírách. Ve vývrtech výstředníků jsou umístěny pohony snímačů elektrického rychloměru a tachodynama. Šnek je v nastavené poloze zajištěn proti uvolnění zajišťovacím šroubem. Skrutná tyč je pružným prvkem pérování závěsu. Je to ocelová válcová tyč, zakončená velkou a malou drážkovou hlavou. Na čele skrutné tyče ze strany velké hlavy
je závitový otvor pro demontáž a montáž tyče a též pro upevnění krytky šroubem. Skrutná tyč je drážkami velké hlavy spojena s vahadlem a drážkami malé hlavy s pouzdrem vahadla na protějším boku tanku. Sestavu vahadla tvoří vlastní vahadlo, dále skříň vahadla, rozpěrné pouzdro a obýmka ložiska. V čepu vahadla jsou drážky pro spojení vahadla se skrutnou tyčí. K vahadlu jsou přivařeny kroužky labirintového těsnění. Na pouzdře závěsného ústrojí je přivařen škrabák, který je určen k čištění disku pojezdného kola ze strany korby od bláta. Do vahadel prvních, druhých a šestých závěsů jsou zarysovány čepy určené ke spojení vahadel s kapalinovými tlumiči. Pro zabezpečení souososti pojezdných kol jsou mezi přírubou a konzolou vahadla seřizovací podložky. Ke korbě tanku jsou přivařeny omezovače zdvihu jako první, druhé a šesté závěsy omezující úhel skrutu skrutných tyčí. Vzájemná zaměnitelnost vahadel je možná jen na jedné straně tanku, mezi prvním, druhým a šestým, a také mezi třetím, čtvrtým a pátým vahadlem. Vahadla pravého a levého boku se liší montáží stíračů. Kapalinový tlumič pérování je určen k tlumení kmitu korby a částečného tlumení nárazu a úderu při pohybu tanku po nerovném terénu. Páka tlumiče je spojena s vahadlem pomocí táhla. Trvale správného technického stavu tanku T-72 a jeho pohotovosti k použití se dosahuje pravidelným preventivním ošetřováním jak během používání, tak i v době uložení. Kontrolní prohlídka se provádí před každým výjezdem nebo před zahájením boje při zastávkách nebo v přestávkách bojové činnosti. Při kontrolní prohlídce před výjezdem zkontrolovat úplnost krytek a zátek a vnější prohlídkou stav skupin podvozku. Při kontrolní prohlídce při zastávkách zkontrolovat kolejové pásy, zejména stav článků a čepů a jejich zajištění. Dále zkontrolovat upevnění hnacích kol a ozubených věnců hnacích kol. Zuby nesmí být poškozeny nebo deformovány. U tlumičů pérování zkontrolovat stejnoměrné ohřátí a těsnost. Na skříni tlumičů a kolem zátek nesmějí být stopy po prosakování nebo unikání kapaliny. Zkontrolovat napínací kolo, pojezdná kola a nosné kladky. Všechny krytky nábojů pojezdných a napínacích kol musí být stejnoměrně zahřáté.
stěsněním pod krypkou nesmí unikat mazivo. Při každodenním ošetření zkontrolovat v přístupných místech vnější prohlídkou stav skupin a zajištění upevňovacích šroubů skupin podvozku a přírub konečných převodů. Stav upevnění hnacích kol a ozubených věnců hnacích kol. Stav pryžových obručí, hliníkových obručí, disků pojezdných kol a těsnost jejich pancéřových krytek. Stav a těsnost nosných kladek, stav napínacích kol a těsnost jejich pancéřových krytek. Napnutí kolejových pásů a podle potřeby napnutí úpravy. Postup při kontrole napnutí kolejových pásů. Položit měď přípravku na měření velikosti průhybu kolejového pásu na články ležící na druhé a třetí nosné kladce. Kovovým měřítkem změřit vzdálenost od nitě k závěrovému oku článku kolejového pásu. V případě uvolnění přitáhnout pás na předepsanou hodnotu. Nástrčným klíčem a páčidlem jsou ve výbavě tanku odjistit čnek potáčením šestihraného konce pojistného šroubu o jednu až jednu a půl otáčky proti směru pohybu hodinových ručiček. Nasadit nástrční klíč dvojitou hlavou na konce šroubu a šneku a současným otáčením šneku a šroubu ve směru pohybu hodinových ručiček přesunout napínací kolo směrem k čelu tanku a tím napnout kolejový pás. Po napnutí pásu je nutno pojistit šnek napínacího zařízení šroubem. Utahovat momentem síly 784 až 981 Nm. Průvěz kolejového kovopryžového pásu musí být v rozmezí 16 až 18 mm. Popojit tankem před o polovinu jeho délky a znovu zkontrolovat napnutí. Není-li napnutí kolejových pásů možné ani po přesunu napínacích kol do krajní přední polohy, musí se z každého pásu vyjmout jeden článek. Zbývající počet článků musí však být v obou kolejových pásech stejný. Pouze dokonalou znalostí podvozku i jeho částí a včasným řádným ošetřováním můžeme zabezpečit neustálou technickou připravenost tanku T-72 k okamžitému nasazení do bojové činnosti.